Mostní levá 8. Pravá 4. 50 za rovnej na levou 7. 70 za rovnej. Probrzdí po levu pravá 6 podle zdi. To pravá 5. A levá 4. Až horizont po levu. Je pravá 5, 50 přes horizont probrzdí. Do levá 7. Pravá 8, bacha, bacha 9. Je tam strom. I hned levá 7 krátká. Utáhne 9. Ano. Levá 7 je krátká, 50 probrzdí po levu. Pravá 8 krátká. I hned pravá 7. Do levá 7 krátká. 30 brzda do úzkého, pravá 7. Do pravá 7. Do předskálu, bacha, levá 7, 7 propadne. Propadne se. Brzda pravá 8. Před strom probrzdí do levá 8. 30. Zase levá 8. Do pravá 4 byl tam bordě, tady levá 8. A pravá 7. Do předsvodidlo, levá 8 krátká. Po levu je levá 6. Do pravá 9, most 8, vypust. 8, vypust. Do levá 7 vnitřkem, hned pravá 8. Do svodidlo levá 7, 8, vypust. Dolevá 7, dolevá 7, 7, uzdí, levá 8 krátká, uzdí levá 8 krátká, pravá 6, pravá 8 krátká, i hned levá 5, dopacha levá 8 krátká, je krátká levá 8, i hned pravá 8, 8, dopacha, bacha levá 8, 9, bacha, bacha, 30, levá 3 je po levu, i hned pravá 8, most 8. Vidíš popravu do brzda, levá 7, 30, pacha levá 9. Ořel. Jo, pacha levá 9, po levu je pravá 8, most 8. Ořel, jo. Jo, most 8, popravu vidíš levá 8, 7, bacha, bacha, 50. Levá 5, 5, 30 pro brzdy keř, levá 6 je krátká, do brzda po levu pravá 8, 8, je krátká levá 6. Na strom brzda levá 9. Do pravá 9. Do levá 8. I hned levá 2 krátká, do pravá 8. Do probrzdí pravá 7 i hned horizont bacha bacha levá 9, most mrdat! Váže levá 7, byla tam voda 30, brzda 7 pravá 8 krátká, levá 9 zadům, mezi domy pravá 8, levá 7 přes horizont, do úzkého 30 levá 6, do pravá 6 krátká, tady levá 6, do pravá 6 krátká, levá 7 obrubník, přes horizont pravá 7, 40 probrzdí horizont, 70, pravá 2 úzdí a 50, pravá 7 je krátká, 50 a pravá 7 je krátká, 40, probrzdí horizont, levá 7, 6, až horizont u bílýho bude 50, bílej, levá 6 a bude pravá 6, tady bude pravá 6 a před, bude 100 a před slouby levá 7, před slouby levá 7, 50, probrzdí horizont, doprava 8 je krátká, 50, pravá 7, ano, a bacha levá 8, a levá 7, pravá 7, levá 7, i hned pravá 8, 7, až horizont, do levá 6, 7, i hned bacha brzdí levá 8, i hned levá 8, pravá 9, 9 na nový asfalt. Levá 7, 110 za rovnej na levou 3, do pravá 4. Levá 10 dolů přes hranu, 30 po levu, pravá 10. Levá 8, jo, jo, 50 po pravu. Je znovu levá 10.
pravá 7, 30 po levu, pravá 9, 10. Váže. Levá 7, 7. Levá 8, krátká i hned. Pravá 7. I hned levá 8. I hned pravá 8 za kámen. I hned levá 8, 9. Levá 7. Doprava 8, páska. A zase pravá 8. 30. Levá 9. 40. Pravá 7, 8. I hned levá 5 až horizont. Pravá 8, krátká. Pravá 7, i hned levá 7. Pravá 8, 7, 8. 8, 7, 8. Levá 6. Pravá 7, přezeď. To levá 7. A brzy pravá 8. 30. Přes horizont je pravá 6, levá 6. 40, bacha, pravá 7. To levá 7. To brzdí pravá 8. I hned levá 8, 7. Tady bude levá 8, 7. Váže. Pravá 8 je krátká, i hned levá 8 krátká. Pravá 6 a pravá 7. I hned. To levá 8. A pravá 7. 40, pravá 7, to levá 7, 50 je cíl, v levé 7, do bacha, bacha, pravá 8. Pane, děkuju.